Takže ahoj lidi, moje jméno je Adama, já vítám u dobrého nového videa. Dneska si půjdeme zahrát tuhle mapu v Creativu. Doporučil mi kámoš, tak si ji půjdeme bezva prohlídnout. Zatím počkejte. Tak a my si jdeme prohlídnout. Tak jenom mám na sebe modrý brní, jsem se obarval sám, jinak tohle si schováme z inventáře. Tak budeme dělat, že jsme nic neměli. OMG. Infinity. To je na nic. Co tady? Nějaký ty tam obvody, tady se koukám. Extra plugin, spawn point. Aha, to ještě spawn point. Klikat. Ne, vlak. Mám se ukázat nahoru. Je hustý. Tady už zase tak ne, tak jdem tamhle někam. To je hustý. To je na všechno, tak si něco vezmeme. Vezmeme si regeneration. Mám jenom regeneration jedničku, kde se dám s diamantem. Tak já můžu mít dva půl jednou. A tak se s jinou rudou. Takže se zlatem. Ještě emerald. Takže dáme to tam. Zase boost. OK. Sakra, to se nám vyměnila strange. To je furt dělá. A vyprcha. A tak to je jedno. Co tady v té čestě? Tak to je hustý. Evidentně nic. Tak asi já se odpojím z této mapy a půjdeme si zahrát nějaký ty minihry. Jdu zpátky a jdem si zahrát asi Bed Wars. Pokud mě to asi semka pustí. Ne. Takže jdem asi to zkusit znovu. Bed. Máme jako 1.0.0. Tak dobrý, teď už to funguje.
Mám tady nový lobičko, koukám, tady v té 17. Sakra, už to zasyplo. Tak si půjdeme zahrát něco asi jinýho. Já zkusím splít. Invite others. Tohle bude to fungovat, prosím. Čím teď se nalagně? Hosty. Sakra. Tak ne lidi, tak si půjdeme zahrát Jump Tower vody. Takže jsem tu zpátky, se to na gamey, v sociálních sítích. A koukám, že to nějaký Guinness World Records vydal nějakou minihru. Já už jsem ji hrál a my se jdem zahrát stejně Jump Tower. Takže gamey. Tak ho našli se. Včera jsem dal třeba rekord 166, tak doufám, že se mi to dneska podaří znova. Sakra. Nepodaří prdlajs. Sakra. Myslím, že to mu teče, tak znova. Ajaj. Sakra. Kachnička je Gogo. Gogo, zruším ti odběr. Sakra, ten krompáč letí za váma vlastně. Sakra. Tak tohle už mě unavuje, tak si jdem zahrát tam ty briky. Sakra. To je docela jednoduchá minihra, ale zvlášť trošku těžká. Tak jdem na ní. Tak 1, 2, 3, 4. Potom, že trošku těžší to tam udržet. Tak schválně potom mi pošlete, do jakého levelu jste to dali. Já teďka mám do 10. Oh, well done. 11. Sakra. 18, no, to mě nepřekoná to nikdo, ha? Počkejte, já bych si rád zjistil, jaký je maximální skóre. Někoho.
22. Tak to nikdo nedáte z těch, kteří se na tato videa koukají. No, tak těšte se. No sakra, 4 jenom. A to je dobrá hra. What? What the fuck? To jak to proletělo? Sakra, 17. Takže já bych řekl, že na tohle video už je konec, takže ahoj.